Vašku, nech to. Maminko, nech je pět krátka. Kolik máš na ruce prstů? Pět krátka. A ty ruce máš dvě. Že já mám šest. Ne, to je tři krát. Dva. Já si myslím, že pro ně by bylo lepší si třeba zahrát nohybal, nebo nevím, někam prostě jenom jako do sucha a teplo, aby to bylo to levnější. Máme na to teďka sedí. Teďka už zase sedí, no jo. No ten si nebyl sednout ani jedenou. A byl. Byl? Byl, jsem se postřehla, já furt vidím jenom Karlose, že tam sedí. Mamka, já jsem to neviděla. No, taková poslední velká akce. Mohli spadat na zem všichni. Asi skončíme záběrem na našeho taťku, který si chtěl kvůli tady tomu koupit výzbroj. On to říkal Jirka, ne, že nějaký si koupil za 12 000 výzbroj. Jo, tak tady kvůli tomu si tatínek chtěl koupit jako profesionální hokejista. Tak pohledem na tatínka končíme.